Dobrý den, vítejte na Živě.cz. V redakci se nám tady sešla hromádka hodně placatých notebooků. Jsou to úplně nové stroje z kategorie ultrabooků. Tím největším vzorem jim byl MacBook Air, který tuto éru notebooku v podstatě začal. Je to klasika, tenká, v hliníku, jak už to znáte. Určitě jste všichni MacBook Air někdy viděli. Klasická Appleovská klávesnice, velký touchpad, výbava portů pochopitelně trošičku chudší, ovšem jinak velice precizně zpracovaný ultrabook, který byl vzorem spoustě dalších značek. Máme tady třeba exkluzivní model od Toshiby, Portage Z830. Zatím v předváděcím vzorku tento notebook je opravdu vzácný. Máme tady jeden předváděcí kousek určený pro celou střední a východní Evropu. Jiný zatím není k vidění jinde. A je to notebook, který je připravovaný na příští rok. Můžete si všimnout podsvícené klávesnice, zase velký touchpad, docela dobré rozložení klávesnice a velice tenké a lehoučké tělo. Možná zarazí trošku pružnost displeje, nicméně materiály jsou kvalitní, jsou to nějaké ty hořčíkové slitiny a podobně. Velice tady u toho notebooku zaujme i konektorová výbava, kde najdeme velký Ethernet, trojici USBček, tady vzadu jsou dvě HDMI v plné velikosti a dokonce i VGA konektor, když potkáte někde nějaký projektor. Tady máme ještě jedno USBčko, dokonce trojkové, a čtečku karet. Takže velice, velice povedený ultrabook, který ovšem bude na trhu k dispozici až začátkem příštího roku. Teď už si můžete koupit tuto věc od Aceru. Prodává se do 20 000 korun. Zase takový ten broušený kov, vypadá to velice pěkně. Je to tenoučké a uvnitř opět klávesnice, velký touchpad. Jsou tady už trošku kompromisy, co se týče toho rozložení. Klávesnice není podsvícená a jinak je to ale docela pěkný notebook. Když jsme ho zkoušeli, tak nás trošičku zklamala jeho hlučnost, ale jinak svůj účel určitě splní. USBčka tady máme dvě zádu, HDMI, ale jinak je to, co se týče konektorů, vše. Máme tu i menší verzi MacBooku, tedy 12, což je v této kategorii tedy těch ještě menších ultrabooků asi úplně nejlepší volba, kterou můžete mít, i když na tom budete provozovat Windows. A zatím tady konkurence trošičku ztrácí. Tou konkurencí myslím třeba tento ZenBook od Asusu, což je stejná úhlopříčka displeje a Windows a zkrátka trošičku jiný design. Nicméně tady jsme se potýkali zase trošku s větší hlučností a zahříváním a neudělal na nás tento ultrabook takový dobrý dojem jako třeba právě ten malý MacBook. Jinak i na tady tom malém ultrabooku máme zajímavou konektorovou výbavu a na druhé straně dokonce rychlé USBčko. No, ale co nás překvapilo naopak velice milé, je 13-palcová verze ultrabooku od Asusu, která už je daleko více vyladěná a opravdu nabídne velký výkon, přitom se dokáže uchladit. Konstrukce je výborná a ovládá se velice dobře na pěkné klávesnici, velký touchpad. Jak vidíte, můžu ten ZenBook vzít takhle za roh. Opravdu konstrukce je prvotřídní, pevná. A teď na současném trhu tento Asus vypadá asi jako nejlepší koupě. Zároveň má dost atraktivní design s takovým vykružovaným profilem v tom kovovém krytu. No, ale máme tady ještě jeden kousek, také placatý, a dalo by se říci, že to bude také ultrabook, ale úplně tu specifikaci ultrabooku, jaký stanovil Intel, nesplňuje. Tento notebook je trošičku dražší a má také nevyhovující chipset. Víc se přibližuje klasickým notebookům, ale je to zase zajímavý kousek a pokud se vám líbí
tyto tenké notebooky, tak i když toto oficiálně ultrabook není, tak má co nabídnout především z hlediska designu. Konektory jsou takhle zaklapovací na jedné i druhé straně. A tuto hromádku teď zpracovávají kolegové z Computeru a v 23. čísle časopisu Computer si můžete přečíst obsáhlý srovnávací test těchto všech ultrabooků.